Já nevím. Pšt, poradím ti. Dobře. Výsledky jsou A, B a tak to je do nekonečna. Vybíráme papíry. Takový výsledky. Si myslíte, že něco umíte, jo? Tak to bych se na to podíval. Doufám, že dostanu aspoň tu 3. Šilková má 2, Dlumbáčová má 1, ne vlastně 3. To bude další test. Doufám, že dostanu maximálně 3.